Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Bravo Sexy s Lucy Delight. A mým dnešním hostem je Brandy Lee, pornoherečka, říkám to dobře, ale vlastně softová. Softová teďko, no. Zdravím. Zatím, nebo teďko softová. A já vím, že ty jsi byla i hardová herečka, že prostě si točila taky všechno. Proč ses na to vykašlala? Hele, už je to pár let a samozřejmě jsem toužila po svatbě jako každá mladá holka. Takže blbost, no. Takže jsem se vdala. No, dobře. Tím pádem vlastně moje kariéra skončila, protože v manželství se to jaksi neslušilo už kvůli samozřejmě rodině ze strany mýho ex-manžela. Takže počkej, takže teď už momentálně zase teda rozvedená, když říkáš Už jsem zpátky. Jo, jasně, takže ty ses vykašlala na porno, protože ses vdala, teď ses rozvedla a tak se do porna vrát. Samozřejmě. Jo, tak to potom jo, ale... Jak tě tenkrát vůbec napadlo jako jít do porna? Co tě k tomu přivedlo? Tak za prvý jsem extrovert, asi stejně jako ty. A tenkrát jsem si řekla po škole, po matuře, říkám, hele, já tady ten obor asi nechci dělat. Chci prostě něco víc, chci cestovat, to mě baví, podívat se prostě někam jinam. A najednou to ještě nebyl Facebook, ještě bylo jakýsi lípko, jak se tomu říkalo, tak mi napsala nějaká holčina, ahoj, vypadáš dobře? Nechceš náhodou jet do Itálie? A já úplně v těch oslovách říkám, proč ne? Vůbec jsme se neznali. Vůbec prostě jsem nevěděla, kam letím. Byli taxiku, pletenku, tady na Sardinii. A já jsem nevěděla, co tam budu dělat, jestli prostě, co to je vůbec, kam to je, jestli vůbec někam poletím, jestli mě prodají na maso, nebo já nevím. Na národní díly. A to, no. A nakonec to teda dopadlo dobře. S tou holkou své kamarádky dodnes. No. Je to taky pornostar. A tam jsme tančili, vrátili jsme se do Čech a už jsem se zařazovala do agentur, už jsem rozesílala prostě fotky a už jsem vlastně začínala. Takže ty jsi vlastně do Itálie neodletěla jako herečka, ale ne, jako tanečnice. Jako tanečnice, přesně tak. Takže vlastně do porna se dostala přes tancování. Přes tancování a přes právě tu moji kamarádku. Hele, co tě na téhle branži baví? Tak hele, jako jedna z mála prací je to, že jsou fajnoví lidi. Tam jsou většinou, já nevím, co si poznala, málo kdy se stane, že je někdo opravdu, já nevím, třeba závistivej, nebo že ti podráží nohy. Může to být, ale třeba jsem zažila jiný práce, co se týká třeba, dejme tomu, gastronomie. V tom jsem se jako hodně jsem v tom dělala několik let. A tam opravdu lidi si tam podráží nohy, každý chce někam stoupat. Já vím, že to je všude možné, ale tady prostě já mám nejvíc přátel, mám vlastně tady z té naší branže. Opravdu. Mně se líbí ta pohodovka. Jo, tamhle, máš hladej si svačinku. Ne, makej, tamhle ruce za záda. Ne, děti špatně, nebo něco, ne, v pořádku. Jo, lidi jsou vstřícní prostě. Všichni víme, že to je jakoby docela náročná práce. Takže mně se líbí, že jsou tady mezi sebou, že jsme takový milí. Hele, neřekla bych teda, že vždycky jsou ty lidi milí a občas jsou taky jako stojí za... Jo, tak jsem asi měla štěstí. Tak jsem měla spíš asi štěstí, protože tady občas poslouchám i jiný story. Jo. Hele, vzpomeneš si na svoji jako nejoblíbenější scénku z těch, co jsi natočila, kterou z nich máš nejradši? A nebo ještě jinak se zeptám, víš, kolik jich máš natočených? Ty jo, teď jsi mě zaskočila. To vůbec. Hele, za ty roky vůbec nevím. Řádkově desítky, stovky? Tak desítky určitě. Stovky, já nevím, hele. Ne. Jako není to úplně tam, jak byla ta pomlka, ta pauza, jo, v tom manželství, tak samozřejmě tam nebylo nic, možná nějaký solíčko, ale tím to haslo, nevím, 80, 100, nevím, já nevím. A nějaká, na kterou si fakt ráda vzpomeneš? Hele, můžu říct jméno? Ale můžeš. Mně se normálně nejlíp točilo, že jsme si vybírali, že jsme se spolu tak nasmáli s Kamilem Kleinem. Normálně jsme se tak smáli, že to nebylo možné. A to bylo vždycky, ale ani ne, jakoby, že by se mi líbila ta scénka nebo že by něco, ale ta příprava. To bylo vždycky takový srandy, ale říkám, to je několik let zpátky. Nevím ani, jako, jak se ten člověk má, ale prostě to byly srandy, že to nebylo. Jako to, mně se spíš líbilo ta backstage. Jo. Jo, než... Takový to předtím, potom, než prostě samotná potom, scéna. A nebo když jsme třeba jezdili do zahraničí, jo, Korsika prostě a takovýhle ty, když jsme byli prostě u moře, bylo to úžasný. Samozřejmě nejhorší teda je, že možná si vzpomenu na nejhorší. No, tak bych se tě stejně zeptala, takže si koukej vzpomenout. To si vzpomenu. Nejhorší bylo, když jsme měli točit zrovna na té Korsice v 9 ráno, což bylo jako pohoda, samozřejmě žádný alkohol, všichni jsme byli fresh.
A byli jsme na make-upu a tohle, nějak se to protáhlo. Všechno ta produkce, ono to chvilku trvá, než se prostě všechno nastaví, že jo. A nakonec jsme začali točit až v pravý poledne. No. To zkrátila. No, to je sluníčko úplně nádherně, že jo. Na té Korzice bylo, já nevím, milion stupňů prostě. Mě jsme, právě proto jsme měli točit ráno. Bylo tam milion stupňů, v pravý poledne, přesně na úplně tom plném sluníčku, nebe bez mráčku, jo, žádná voda okolo, nic, šílený, sucho, jak na poušti, neuvěřitelný, no a teď se do toho ještě hejbej a usmívej. No, nechtěla bych to zkoušet asi. Bez pití, teď ten make-up, že jo, každou vteřinu se to stopovalo, takže netka maskérka musela naběhnout, oťupkávat, všechno to bylo, každou chviličku cut, jo, to bylo nejdelší snad natáčení, co bylo, ale jako výsadek pěkný, to já neříkám, ale bylo to teda... Ale jako kráva. To teda jako, nechtěla jsem jít zprostá, ale je to osen. Ale klidně můžeš, protože my naštěstí nepodléháme žádný televizní cenzuře. Jo, dobře. Jako, tady můžeš být naprosto v klídku, tady si můžeš fakt říct, co chceš. Ale proč jsi se rozhodla, když ses navrátila, zůstat jakože softová, prostě s klukama netočím? No tak, jelikož já nevím, já možná stáří, já fakt si nejsem jistá, jestli to takhle řeknu blbě. Já se samozřejmě ničemu nebráním, až když přijde dobrá nabídka, ale prostě mám nějaký už svůj život, prostě jsem se tak nějak, jako by říkala, vyvinula, když tak to řekla. To byly... Takže jak se z hardové herečky vyvinujeme do softiandy? Úplně tak obráceně, takzvaně. Většinou to bývá obráceně, holka začne na softu, skončí na hardu. Ano. Tak tady máme přesný příklad, jak z hardu prostě dostaneme do softu. Ano. Takže jo, mám no, prostě, jako, možný, prostě, jo, jenom říkám, že prostě mám jakoby svůj život, tohleto rozděluji samozřejmě práci a osobní život. A tak jsem si řekla, tak prostě já stejně furt dělám v té gastronomii, teďko zase zpátky, takže tím pádem... Hele, když narážíš na tu gastronomii, tak já vím, že teď si dostala možnost pro Bravo Sexy v produkci Bravo Models Media na svůj vlastní projekt. Popovídej mi o tom něco. Jaká je tvoje představa, co to má být? Narazila jsem tu gastronomii, tak povídej. No, děťo, byl to můj sen, že jo, samozřejmě, já miluji vaření, prostě tohleto, to je moje. A bude se to jmenovat Erotické delikatesy. No. Brandylí, takže a tam vlastně budu ukazovat svoje recepty, které mám třeba, mám je i, jsou to rodinné recepty, které v kuchařce nenajdeš, jo, co se dědí přes generace. Vždycky každá generace z naší rodiny do toho nějakou ňamku do toho prostě přidá, jo, nějakou tu vášeň. Já jsem to prostě pojala erotickým stylem, jo, v různých kostýmkách a tak, aby to prostě bylo zajímavý i pro toho chlapa, nebo pro diváky samozřejmě. A není to jenom stroze, kupte 4 vajíčka, jo, a 10 deka, já nevím, něčeho, jo. Je to prostě pojatý, jak i z vtipní stránky, tak z erotický, tak aby to prostě ty diváky bavilo. Takže zkrátka a jednoduše spojujeme porno s kuchyní. Ano. Dá se to tak říct. Jo, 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 a samozřejmě to, co je vždycky na konci, tak to si nechám jako překvapení. Tak jasně, musíš ty díly nějakým stylem okořenit, že jo? Jo, jo. A někdo používá čeli, někdo použije brandylí. My se to vymyslíme. Jo, jo. Myslíš si, že to může mít tohleto spohledovanost? No, láska prochází žaludkem. A nemusí to už jsem taky někdy slyšela. To je jedna věc a teď jde o tom, jestli i ten sex samozřejmě, když se udělá dobrý jídlo, to toho chlapa i tu ženskou tak nabudí, bych řekla. Nebo aspoň mě to funguje. No. Já si myslím, že to asi funguje všude. Jakmile prostě proběhne dobrý jídlo, tak to potom jde samo. A když to ještě někdo umí, to jídlo udělat. Jo, a vypadá u toho dobře. Jo, jo, umím si tě představit jako v těch vysokých podpacích u té plotny, jak si tam takhle mícháš tu polívčičku, nic k tomu na sobě. Jenom pozor, jako volej občas prská, pak to dělá hnusný fleky. Ano, ano, přesně, ten toho dalmatýna na břiše. Ano, přesně tak. No, jinak ty podpatky se hodějí, protože já, jak jsem malá, to spousta asi ví, tak nahoře máš mám tam takový ty dozy, mouka, cukr, sůl a tohle, no a teď já na to nedošáhnu, že jo, teď bych si musela vzát štokrdlátko a tohle, no a tyhle ty boty, jo, víš, co máš ty nádherný, tak ty jsou do kuchyně pro mě jako dělaný, jo, protože já vůbec, já tam nádherně na všechno došáhnu, na všechny kořenky, to je super. No tak já je fakt, že já když se obuju do těchto svých botiček, tak už mám občas tendenci bourat lustry, jo. No a já konečně došáhnu na kořenku. Nemáš občas jako
problémy v pornu s vejškou, protože ne, ono to se je to... spoustu lidí poměrně hodně vysoký, když no, je tady hereček to... herců, takže na jednu stranu to musí být docela dobrý paradox vejškovi. Vem si, když se postavíme my dvě vedle sebe, tak já tě mám někam sem. No, a víš, že kdybychom spolu byli v posteli, takže se to srovná? Hele, to už mi taky někdo říkal, že v posteli se vejšky rovnají. Jo. Takže ono to na tom nic bude. Zase to má výhodu, no zase když by si byla chlap a chtěla mě přelíznout, tak máš výhodu, že se k tomu nemusíš skoro ohybat. A to je pravda a hlavně docela se i vejdu, když je třeba zapresovaná postel mezi zdma. No. Tak vlastně chlap má potom problém, protože musí ty nohy jako dávat takhle nahoru, no. Když to já se natáhnu úplně v pohodě, jako jo. Jo, jasně, no. Víš, jako, že to na tu postel... Jsi krásně skladná no. S tou svojí maličkou. Říká pesní mrdátko, se tomu říká. Jo, jak by řekl můj kamarád, vememe si to na koníčka, vyhodíme si s tím odsáz, až bude po všem, tak to jenom takhle odložíme vedle a půjdeme spát. Aha, no, a neznám mě. Ale nevím, zkusím se ho zeptat. Ale já i jako svoje partnery mám, já nevím, jestli to je nějaký můj komplex malinkatý holky, ale jsou okolo 2 metrů všichni. No jo, to si... Velký tady... auta, velký chlapy. To si si fakt něco lepšího. Asi. Ale zase to nebude 100%, když ne, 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 to poprvé to fakt nebude, takže to bude fakt jenom ta vejška. Ta vejška, no. Dvoumetrový chlap a vedle ní 1,50 m brandy. Ale ono to je ale prakticky, když na něco nedošáhnu nebo no, něco. No jasně, no, tak když už tak si pořídíš aspoň toho vysokého chlapa nebo podávat. Zašroubuješ mi žárovku, prosím tě. To je fakt, že to by k tomu asi ani židlo nestačilo. No, ne. No, ne, myslím, že přes... Takže, takhle máme židly, na tom máme patery zlatý stránky a pak máme brandy, která šroubuje žárovku. No. Ježiš. Ne, ale Ježíše, toho to se tady nedošlo. Ježíš, ne, ne, ne. Tam... Ježíš došel. Pardon. Víš co, já ti řeknu, proč strašíš tady. Nahoře tě neče, dole se tě boje, protože tě tady otravuješ. No. Protože hodná holka rozhodně nebudeš. Hele. A teď ti zabrouzdám trošku do soukromí. Víš co, porno je o sexu, soukromí je taky o sexu. Co máš v posteli doma ráda? Jo, protože já vím, že ty holky, co předvádějí na scéně, tak ne všechno jsou ochotný třeba i dělat doma. Jo, mě by zajímalo, co máš opravdu ráda v posteli. No, tak to už můžu říct úplně přesně, i ve svým věku už takhle řeknu. Opak. Já jsem mazel doma, prostě nádherná, pomalá předehra, jo, prostě k tomu právě, že nejdřív to jídlo, to uživování, víš, takový to oťukávání se, okousávání se a nejenom s nikým, koho neznáš, prostě i se svým přítelem, koho prostě nade všechno miluju, tak stejně ten sex je úplně žádný prostě bušení, jo, prostě v tom filmu je to jinak, proč ne, jako samozřejmě, ale odděluju to přesně to soukromí od té práce, stejně jako když někdo chodí do kanceláře. A prostě v tom soukromí je to prostě to, co by třeba já nevím, bych řekla někoho ani nebavilo, nebo by se tomu divil, ale tohle to baví mě. Já už jsem se lekla, že v tom soukromí, já když lezu do postele, tak mám nejradši dobrou knížku. Ne, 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 ne. Ale je pravda, že třeba ač nekouřím cigarety, no. Tak... Takže jsi to stihla dodat. No, tak normálně po tom sexu, takovým tom něžným, krásným a potom orgazmu, potom pomalým, se ráda k tomu svým příteli přitulím a dám si to cíko. Takže občasná kuřáčka cigaret. Ne, nejlepší cigára je prostě po sexu, to je jako... A tak jako to zkazovala jsem, já jsem teda sice kuřačka, ale po tom sexu mi taky chutná víc. To by se to ještě nedopracujeme. Hele, je něco, co by si chtěla lidem říct sama za sebe? Když se zamilujete do pornoharečky, budete to mít pestrý, veselý, živý, ale rozhodně nejednoduchý. A ještě, když už jsi u těch pornohareček a zamilování, máš občas doma takový ty stavy jako... Sakra, kde je kamera? Je všechno vidět? Víš, jako taková ta deformace z toho povolání, jestli funguje doma v postele. Měla bych se trochu víc otočit. Dřív
když třeba jsem ještě, když jsem dělala hardko nebo takhle, tak jsem měla jenom sexuální partnery, neměla jsem vztah, nic. A jelikož oni prostě to brali, Ježišmarja, já mám v posteli pornoherečku, to je pornostar, pane bože. Tak a teď se předváděli, měla jsem to obráceně, já ani tolik ne, ale z toho chlapa nebo z toho kluka jsem vycítila, že prostě on má tendenci change position, jo, a teď všechno tam prostě předvést to, co on normálně si zapíchal za celý ty roky. Takže tak všechno prostě to tam narval za těch asi 10 minut prostě to tam obíračka prostě jinam lámal přes koleno, jo, všechno možný, aby jako ukázal, co prostě umí, jo. Jo, jakože nejenom pornoherci jsou ty vzpávní. Jo, že prostě, že jako jo, tamhle, nebo že tamhle nějaký dělňas, jo, že prostě on to, nebo nějaký tamhle maturant, jo, jak on... Hele, to, co zvládne ten herec na tom filmu, to já zvládnu taky a ještě navíc líp. Jo, přesně. Jenom, že oni si neuvědomujou, že to, co oni vidějí ve 20-minutovém... No, se točí 3 hodiny. No, ne díl. Takže ten se to tam snaží, až to má naštudovaný jako z toho internetu asi, nebo co, tak ta předváděčka byla jako pro někoho srandovní, mě to jako... Takže de facto si to ještě ve finále nic neměl. Ne, ale bylo to takový jako, že a la film, no. Jinak u mě nějaký stres z toho jako nemám, nebo deformaci. Já doma vypínám. Jo, protože mi spoustu lidí mi řeklo, no, že jako občas se jim stane, že prostě začnou hledat kameru, aby měli, jestli je všechno v pořádku, nebo jestli jim neteče make-up a tak. Já mám obráceně, z toho gastra právě, z toho vaření. Takže to já mám všechno musí být uklizený, víš, a když třeba někam přijdu do restaurace, teď zkouknu, jako z ty stoly neuklizení, ta kuchyně, teď špatně oblečení, jo. Na tom si zakládám, to se těšte, že to... Luxusní oblečení, fandím kritikům. A na tohle se... Moc na sobě mít nebudeš v tom pořadu, tak jsem zvědavá, kdo těch... No, ale vždycky to musí být sladěný jako do toho jídla, rozumíš? Jo, tak to jsem zvědavá, až budeš dělat risotto. Spousta barevných teček na sobě. To mě fakt první, co mě napadlo, jako... Jak bys chtěla taky... ladit do risotta? No, víc jsem ti to řekla. A nebo rybičku, budeš mít ploutvičku. No, Ježišmarja, ocásek. Připínáka? Připínáka. Ocásek. Ale já se s tebou pro dnešek rozloučím. Vy pište, víte moc dobře kam, je to web Bravo Sexy, ale je to... Sorry, já jsem si někomu představila, jak vaří s tím připínákem. Facebook Lucidelight, Facebook bravosexy.com. Vy víte, kam se máte ozývat. Takže pište, sledujte. Když budete mít na Brandy dostatek otázek, pozveme si ji znova, ona nám na ně odpoví, veď. Samozřejmě. No, hele, nenechá nás paši. No a samozřejmě, když byste chtěli se sami tady objevit v tomhle horkém křesle, není problém. Já vás tady ráda přivítám, mějte se.